jsem tady, Kláro. Přežil jsem to. Dlouho mě nikdo nepřekvapil, tak jako vy. Chci svoje peníze, všechny, co jsi mi slíbil. Čeho se bojíte? Proč nechcete nic říct? Potřebuji někoho, kdo mi pomůže vyhrávat. Ten, kdo zabije jednu, se nezastaví ani po druhé. Ireno! Jak dlouho už hraješ? Vy nemáte tušení, o co tady jde.